Já si postaví kadibutku. První den jí maj. A je vysklený okýnko. Takhle svolá poradu a říká: zvířátka, vy hajzli. Co jste to provedli, neserte mě. Kdo o tom něco ví, ať se okamžitě přihlásí. Přihlásí se veverka a říká: no, slon byl na hajzlu, došel papír. Jak po mně sahal, tak vyskl okýnko, učil se mnou prdel, no, jako to, ale žádná sranda. Tyhle slone, tohle je poprvé a naposled, poslední varování. Ať se příště nic takového nestane. Druhý den kadibutka dveře na sračku. Les volá poradu a říká: zvířátka, to není možný tohleto. Proč mi to děláte, ty vole, takovou krásnou kadibutku tady máme druhý den a dveře na sračku. Kdo o tom něco ví, ať se přihlásí. Přihlásí se králík a říká: králíci jsou jenom toho? V králíkárně. Přihlásí se zajíc. Ale říkáš tak hopsám, hopkám. No a slon byl zase, vole, na velký, došel mu papír, sá po mně, dveře na sračku. Slon, já tě vyloučím ze zvířecí společnosti, říká lev. Ale prominu ti to, ale ať už se to víckrát neopakuje. A třetí den, jakoby to lev neřekl, kadibutka celá srovnaná se zemí, úplně na sračku. Lev by radši poradu už nesvolával, stejně ji svolá. A říká: zvířátka, tak tohle je konec celé. Co, kdo o té kadibutce ví, ať se přihlásí, no, přihlásí se ježek. Dík.